Tak vás zdravím uplnění mýho úkolu, do kterého mě zatáhl Igor. Jelikož doma nemám pivko, tak jsem se rozhodl použít Frisko, který má 330 ml, takže toho naliju trošku víc. Mám tady pěkně shaker. Tak tam pustíme i to druhý. Skoro se mi to tam nevešlo teda. No a teda zkusím to vypít, no, tak na zdraví. Musím říct, že to leze do mě vážně špatně. Ale mám to za sebou, takže dál bych chtěl nominovat Michala Nováka, Honzu Vlastníka, který si o to řekl vlastně sám, a Filipa Bečku. Takže hoši, na zdraví a hodně štěstí.